Tak já uznávám, dámy a pánové, je to pastva pro oči a to pořád nekončíme. Takže s číslem 9 právě přichází Dado Bukovič. Promiňte, ale vy přece nejste Dado Bukovič. Jsem tady místo něj. To asi není... Jo, jsem náhradník. Pojď, Vlasto. Pan primátor přeci říkal v televizi, že se může zúčastnit každej. Přesně. Že neexistuje žádná norma krásy. Určitě souhlasíme, určitě neexistuje, ale pojďme si říct, že zase naši kluci prošli těmi předchozími koly, takže... Jim nevadí, že bych soutěžil místo Dada, jo? Však mě s tím všichni souhlasili. No tak to my chápeme, vy nejste úplně hrozba, že? No. Pojď, Vlasto, vy se vysmějete. Myslel jsem, že tohle je jiná soutěž krásy. Nevíte, jakou mám osobnost? Tak já si myslím, že možná chcete spíš využít tady přímého přenosu. Já už jsem to párkrát zažila a my vám moc děkujeme. Jak jste to říkal, pane primátore, nikoho nebudeme kádrovat, že? Ano, ale nemůžete se soutěže zúčastnit. Ne. Ne. Proč? Protože mi je 68. Aha, a taky mám starýho Sába, který jezdí na naturál a čoudí se z něj jak suzenýho prasete. Tak děkujeme. Ne, na lepší auto nemám. Nechte ho, paní moderátorko. A taky občas říkám ty vole, mám naslouchátka a z té vaší koloběžky padám, pač mám regma. O ty vole, Vlasto. A když vidím hezkou holku, vole, tak řeknu, jsi hezká. Je Vlasta. A pozvu ji na drink. A lásku si představuju mezi chlapem a ženskou. Co spolu sedějí u ohně a pečou si vysokotuční vůzci. A znám jenom dvě pohlaví. Ta češtinu má šumnu, ne? Tak to bys ho mohla zkusit, ne? Diana, a kdyby ještě stále lubíš, tak bysme mali... Mojou jedinou láskou je Boh. Hej, i keď som stanul z mrtvých? Nestanul si z mrtvých do ríci. Počujte, vy ste vedeli, že 3D tlačiarne naozaj existujú? Čo? Co? No? No jsem prostě naprosto staromódní a trochu natvrdlej blb. No, a já se jen ptám, bude mě vaše tolerantní společnost tolerovat? A nebo mám vzít tu svoji káru a narvat to někde do zdi? Vlasta do zdi. Vlasta, pojď. Vlasta, Vlasta, Vlasta.